znám všechny už. Takhle, my jsme chtěli si zahrát jiný hry dneska. Jo, to by se i mělo. Začneme se známkou asi. Jak to bude? Jasné. To bude, já vždyť říkám, jsem trénoval, já znám všechny fotbalisty, vlastně jde to Standu Čecha, Milana Bílka, to je trenér, no, Standu Baroše, všechny jako. OK, já teda hledem do mysle budem, čo vlastně tak trochu pojde, protože jsem si zobral ten tablet, protože já si tam budem muset dnes robit poznámky. My pošleme teraz Keňu a verím, že někdo z vás se k němu pridá. Na přibližně 40 až 50 minut dozadu. Když se dohodneme na... My se dohodneme dřív. My se dohodneme podle mě s lidma. To je asi až 50 minut bude trvat jako... první seznamka. Jedného z vás si pokal, ne? Nie, každopádně, každý z nich, každý z chalanov, to znamená Igor, Ondra a Michal, budou hrát až 3 postavy. Keď jedného z nich uhádne, jednu z postav uhádne Keňo, tak ten automaticky ide dozadu, prezlieka sa za tú druhú postavu, na ktorej sa dohodneme. Moment. Jsi chtěl jít na rekord a bez toho to nejde. Dobré, tak až to bude zpět, no. My jsme si říkali, že když tak s váma vybereme i to, co už jsme hráli. Dobře. No, takže teda si vycházá ten moment, že Geno, ty bys se mal vzdělit, verím, že se někdo z vás k němu přidá. Pojďte se, že máte, se Já jsem už sluchátka. A ty si vem sluchátka, ne? No, a nebo ne. Máš se? Já vyřídím tu trepáci. Tady je toto hrozně nízko, musíte počtis. A no, noha je vpredu, tak jako to zavku. Čiže koho by v prvom kole, v prvej seznamce, mohl hrát, já nevím, Ondro? Já. Vidíte, že už týmto prvním jste mu to zkomplikovali. Dobré, koho by měl hrát Michal v té prvej? Přihovědák! Hej, toto je seznamka, tam by to malo byť, keď je tá konkrétna vrka. Ja, tak to všetci poznáme. A Váňa má krv. Červená Bartuška. Jo! Babi, tu sme už hrali, ale dobre. Platí vec. Babi, že dáme babičku? To bude to mať jednoduchšie, trošku to zjednoduchšie. To bude mít jednoduchšie. A Igor? No. Jedna! Hej? Ale to jste konkrétní. No, Sandokan by mohl být. A nemůžeš být, to jsme, hráli jsme to ten Mr. Wilson z toho... Právě, je to úplně jedno.